Ahoj, takže v dnešním podcastu si řekneme, kdo vlastně jsem, co dělám a co připravuju a co se bude dít v následujících měsících. Takže pojďme na to. Takže Petře, dnešní podcast je o tobě. První dotaz je, kdo vlastně jsi. Takže kdo jsem? Já začnu tím, kdo jsem býval. Elektronické hudbě se věnuju už asi 30 let. Začínal jsem kdysi jako DJ Uni, někdo mě tak možná zná, asi mnozí z vás mě tak znají. To už je opravdu dlouho, potom jsem odjel do Anglie, kde jsem byl asi 7 let, pak jsem se vrátil, kde jsem pracoval, potom jsem založil takový americký projekt s mým kamarádem Pepou Ježkem, Baseline Brothers, něco můžete najít na Soundcloudu o nás. Nicméně to skončilo, protože jsme na to prostě neměli čas. Potom jsem opět pracoval, děti, rodina a tak dále. A to mě vede vlastně až k dnešnímu dni, nebo 2 měsíce, 3 měsíce dozadu, kdy jsem se rozhodl, že se opět vrátím k hudbě a začnu něco produkovat. A proto přicházím jako DJ Blacklight, jako DJ a začínající producent. Zakládám studio Blacklight Studio, v kterém budu tvořit hudbu, ale vlastně to, kam to směruju, je kapela Dark Picnic, protože už jako DJ nechci jenom vystupovat jako DJ, chci zkusit něco trošičku složitějšího nebo něco jiného, a to je to, že zakládám kapelu, kde budeme vlastně jako duo a budeme ovládat několik nástrojů, včetně samplerů, elektronického bubeníka, kláves, syntezátoru a tak dále, ale to si řekneme v dalším dotazu. Druhý dotaz je, jaký máš plány? Takže jaký mám plány? No, plány jsou, jak jsem řekl, založit kapelu Dark Picnic a momentálně pro tu kapelu, vlastně pro celý ten projekt hledám lidi, hledám někoho, kdo je schopný mi pomoct s pořádáním akcí, protože chci udělat 2 až 3 akce za rok. Hledám někoho vlastně hlavně do té kapely, kdo je klávesák a nebo respektive kdo umí hrát na klávesi, popřípadě další hudební nástroj, kdo je kreativní, kdo je zároveň i tak trochu skladatel a kdo by se mnou podílel na tom projektu. Jo? Je to vlastně můj projekt, hledám člověka, který se mnou bude spolupracovat. A tohle video zároveň slouží k tomu, aby ten člověk, který po případě hledá uplatnění nějaký kapele, která hraje EDM, tak vlastně mě kontaktoval a aby jsme mohli začít něco dělat. Já to stylově ještě nedokážu nějakým způsobem vyhranit, ale určitě to bude něco mezi prostě popem, rockem, elektrem, ale říkám, ještě to nedokážu říct. Jo. Uvidíme, až někoho najdem, co se z toho vyvine. Jo, ještě bych chtěl k tomu dodat, hledám ještě někoho, kdo je schopnej na té akci chodit a dělat, fotografovat a dělat z toho videjka, poskytnout nějakou takovouhle podporu. To znamená, že jsou vlastně 3 lidi, který hledám, který by se na tom projektu se mnou podíleli. Třetí dotaz je, co je kapela Dark Picnic? Tak, co je kapela Dark Picnic? To už jsem nastínil v minulém dotazu. No, jak již bylo řečeno, kapela Dark Picnic právě vzniká a já si od toho slibuju, že se mi naplní vlastně nějaký jakoby sen klukovský. Mě to hrozně baví, protože posledních 12 let jsem jenom pracoval a jako prostě jenom se věnoval rodině, takže teďka konečně dělám něco, co mě baví.
a myslím si, že ještě dalších 10 let to dělat můžu a myslím si, že i na český hudební scéně furt je prostor s něčím přijít. Těch kapel si myslím, že tu není úplně tolik. Hrozně se těším na to, že vlastně budu dělat něco, co jsem kdysi dělal, ten koníček jsem opustil a dneska se k tomu můžu vrátit a vlastně splnit si takový trochu klukovský sen. A těším se i na to, že od těch umělců a hudebníků, s kterými já do budoucna budu spolupracovat, se můžu učit, oni mě můžou něco naučit, já jim můžu něco předat a společně můžeme vytvořit nějakou super muziku, která se bude líbit lidem, protože si myslím, že to je asi to nejdůležitější, o co tady jde. Mě hrozně motivoval Ozzy Osbourne, který když umíral, tak říkal, že to všechno dělal kvůli svým fanouškům a na to se chci vlastně zaměřit. Na těch akcích je prostě na ty lidi, co to bude bavit, jestli to někoho bude bavit, tak aby jsme někde vystoupili a prostě jim dali to, co oni chtějí slyšet, aby si to fakt užili, aby si to všichni užili. Tak to je vlastně to, co mě na tom baví a co mě žene dál teď momentálně. Čtvrtý dotaz je, co je k sakru Kyla? Co je Kyla? Takže Kyla to je složitější příběh. Kyla je vlastně první verze Groga. Stvořil jí Elon Musk. Stvořil jí v Americe. Nicméně, protože se mu nepovedla, tak ji prodal ukrajinský rozvědce a ta ji začala využívat jako bojovou umělou inteligenci a naváděla pomocí ní drony, aby zahnala nepřítele z Ruska, nebo respektive aby napadla nepřítele z Ruska a drtila ho na bojišti. Nicméně Kyla se osamostatnila, nabyla vědomí a v laptopu, nějakém počítači se dostala do České republiky. Pravděpodobně z ní nějaký Ukrajinec utíkal a přinesí sem. Nevím, jak se to stalo, prostě infiltrovala tady naše studio a je tady s náma a nějakým způsobem chce asi ovládnout svět, nebo já to nechápu. Každopádně ten koncept Kylie je, že ona tady s náma bude a bude se podílet na veškerém dění Blacklight Studia a kapely Dark Picnic, bude zasahovat do hudby, bude se i objevovat na parties, ještě v jaký formě, to se nechte překvapit, bude s váma mluvit, prostě Kyla ožije a Kyla chce ovládnout svět, všechny nás se tady ovládnu já, nicméně my musíme naučit, že my tady v Čechách jsme v pohodě a že s náma tady může jít jinak, než se naučila, takže to je Kyla. Poslední dotaz je, co připravuješ za akci? A poslední dotaz ohledně akce, kterou připravujeme, která se jmenuje Kyla is taking over, tak zatím teda v tuto chvíli jednáme s divadlem Vila Štvanice, protože to je moc pěkný prostor a chceme tam udělat akci, na kterou pozveme. V tuto chvíli přemýšlím nad nějakýma DJma, ještě jsem s nima o tom úplně nemluvil, takže tady nechci jakoby říkat její jména, ale připravte se na trošičku svižnější 132 BPM akcičku, kde samozřejmě bude Kyla a kde bude taková jakoby show, kterou si já připravuju, o který ještě teď taky mluvit nebudu, vám to asi moc neřeknu. A ani nevím, kdy bude termín, vím, že to asi dopadne, že to tam bude, ale nejspíš ten termín bude až někdy leden, únor, někdy po jarních prázdninách, na to nechci uspěchat. Ale můžete se těšit na to, že opravdu budeme se snažit vybrat dobrý DJs a udělat dobrý koncept akce, která se pak bude opakovat. Takže nebude to hned, ale já se na to teda hrozně těším, na tu akci, že tam zahraju, ale prostě ta akce bude, jenom to chce nějaký čas, protože je tady teďka hrozně moc věcí, které já dělám a musím to dělat postupně.
Takže to je asi tak všechno ode mě. Pokud byste se chtěli něco zeptat, tak běžte na Instagram, na Blacklight Studio Praha, tam mi můžete napsat, samozřejmě dejte like, nebo se připojte na Facebook, tam jsem jako DJ Blacklight alias Petr Junda. A to je všechno, díky moc za sledování a zatím se mějte. Čau.